svatou mší obětovanou za otce Josefa Ondráčka v kostele svatého Václava v Břeclavi byl zahájen slavnostní den ku příležitosti odhalení památníku otce Josefa. Účastníci mše svaté tak zaspomínali na duchovního správce břeclavské farnosti, díky němuž dnes v Břeclavi stojí kostel svatého Václava. Co pro Břeclav a farnost znamenal otec Josef Ondráček, jsme se zeptali představitelů města a současného pana faráře. Jak významná byla osobnost otce Josefa pro město Břeclav? Pro mě je to otázka taková velmi osobní, protože pan Josef Ondráček, otec Josef, jak jsme mu všichni říkali, mě oddával tady v tomto kostele, pokřtil obě mé děti a vlastně celý život mé rodiny s ním byl spojen. A já mohu říct, že jak to cítím já, jak jsem to cítil a jak vlastně jsem potřeboval otce Ondráčka, tak tady tato potřeba asi zřejmě byla pro všechny ostatní lidi v Břeclavi, protože, jak už řekl pan starosta, my jsme byli nabádáni občany Břeclavi, abychom mu tady tuto vzpomínku zbudovali. Takže myslím si, že když pomineme ten kostel, který tady po sobě zanechal, tak v srdcích mnoha lidí otec Josef do dneška zůstává a tím vlastně jsem zodpověděl tu vaši otázku, že to byla osobnost pro Břeclav velmi důležitá. Pane faráři, jak vnímáte svého předchůdce, otce Josefa? Já na otce Ondráčka vzpomínám velmi vděčně. My jsme spolu byli pouze krátký čas, vlastně 3 měsíce, ale během té doby myslím si, že jsme se velice dobře sehráli. On byl velmi, řekl bych, pokorným, protože nechal mi úplně volné ruce. Když jsem nastoupil jako farář, tak vlastně mi řekl, abych si to zařídil podle svého nejlepšího vědomí a byl připraven vždycky vypomoci, tak myslím, že jsme se velmi dobře jako doplňovali i v té službě. A vnímám ho jako člověka velmi šlechetného, s citem pro umění, pro krásu. A měl krásné zájmy, ušlechtilé, ať už to bylo právě to umění, nebo právě pěstování květin, tak to všechno člověka povznáší. Jak významný je památník otce Ondráčka? Já bych na tomto místě chtěl také poděkovat městu, které vlastně tento projekt uskutečnilo. A myslím si, že ten památník pro mnoho lidí bude mnoho znamenat a také připomínat právě život otce Josefa. A věřím také tomu, že se zde lidé budou kolem tohoto památníku scházet, aby na něj vděčně vzpomenuli. A myslím si, že i pro samotné město a všechny občany, ale i turisty, kteří sem přijíždějí, tak tento památník bude takovou připomínkou, že zde vzniklo velmi pěkné dílo. Nejenom kostel, ale všechno to, co otec Josef zde zanechal. Co bylo inspirací pro vznik významného památníku, nám prozradil sám tvůrce pan Ludvík Kuchař. Základní inspirací byl citát svatého Augustína, kdo chce jiné zapalovat, musí nejdřív sám hořet. A to jsem si uvědomil, že otec Josef teda vlastně musel tímto způsobem existovat, protože zvládnout sám takový úkol asi by nebylo snadné a možné vůbec. Takže jsem přemýšlel a když jsem viděl tady ten kostel a viděl ty věže, tak jsem si uvědomil, že to jsou vlastně ruce zvednuté k nebi věřícího lidu. A není možné, pokud někdo zvedne ruce k nebi, aby do nich něco nedostal. Takže to byla taková věc, která mě táhla a vlastně přes ty zdvížené ruce proudí k nám lidem boží milosti, boží pomoc, boží láska. A ta si myslím, že s těmito vlastnostmi potom člověk, který je takto obdarován, zvládne i ty nejtěžší úkoly.